Ředitele Pražské zoologické zahrady. Asi znáte Miroslav Bobek, je se mnou ve studiu. Tak vás tady, Mirku, vítám. Dobrý den. Dobrý den. Vy máte. Vlastně jste teď v procesu nějakého zajímavého detektivního pátrání, protože Rakouský film, Rakouské filmové muzeum vám vlastně dodalo 13 filmových kotoučů a říkali, poslyšte, tady bude pravděpodobně záznam z Pražské zoologické zahrady, ale podle něčeho museli identifikovat Pražskou zoo. Tak mě se poprvé ozvala Stefanie Cingl, někdy tuším v říjnu loňského roku. Schodu okolností jsem byl v Mongolsku, jak jsem to četl v Jurtě, že že v Rakousku je barevný film, tehdy psala ještě o barevném filmu, který ji zaujal, kde je tedy zmíněn profesor Janda. A na mě narazila tak, že tedy pátrala, kdo byl profesor Janda a natrefila na nějaký můj článek, takže se spojila se mnou. Potřebovala hlavně vědět okolnosti vzniku toho barevného filmu, ale posléze se tedy ukázalo, že těch filmových kotoučů je celkem 13. Těch zbývajících 12 je černobílých, jsou v takovém už zapomenutém formátu tu paté, který se vyznačoval tím, že měl perforaci mezi políčky, ale to umožňovalo, že zase, i když ten pás filmový byl poměrně úzký, tak plocha těch okének byla poměrně velká. No já tedy, když jsem viděl ty černobílé filmy potom, první, protože jsem je dostával postupně, jak je digitalizovali, tak jsem zůstal úplně úžaslý, protože Zachycovali neskutečné věci ze ZOO Praha. 30. Je 30. léta minulého léta. My jsme ty filmy potom 12 z nich umístili do období 1934 až 1937, respektive 1938. A on tam tedy natáčel, ten autor, soukromé věci a natáčel i v armádě, byl to voják, ale hodně, opravdu hodně prostoru tam je věnováno ZOO Praha. Vy jste, pardon, že vstupuji do vaší řeči, to identifikovali do těch let podle toho, jaká zvířata tehdy byla vlastně na tom filmu? Ano, zejména, zejména podle toho, eh, protože třeba tam jsou záběry dvou lachtanů, Batula a Hýty, které daroval Vlasta Burian Praha, Praha, ale jeden ten lachtan poměrně brzo uhynul, čili tam jsme měli nějaký poměrně krátký časový úsek pro ten jeden film. Eh, týkalo se to třeba ta, to určení doby natáčení, že tam je natočeno stěhování šelem do tehdy nového lvince, ten už neexistuje dávno. Čili podle různých takovýchhle markantů, samozřejmě podle profesora Jandy, protože datum jeho úmrtí pochopitelně to také nějak vymezuje. On mimochodem jeden ten film je i z roku 1945 a vlastně nejdřív se vůbec nevědělo, kde kde byl natočen, na je tam je? i takové velké schromáždění. No, je toho tam na něm víc, třeba zkoušky kulometu, nebo nebo to, jak manželka toho důstojníka, který ty filmy natáčel, směřuje k penzionu u malířských, k tomu se ještě vrátím. Ale taky tam je takové velké schromáždění. Já teda ten film jsem poprvé viděl právě v Rakousku, v tom muzeu, si na takovém tom během promítání, takže ono to nebylo úplně zřetelné, ale potom, když jsme tenhle film z roku 45 dostali digitalizovaný, tak Honza Menger poznal staroměstské náměstí kolega Honza Menger. A pak už se nám podařilo určit, že tam je příjezd svobodových jednotek do Prahy. Čili tam to je přesně datováno, tyhle záběry, tuším 18. nebo 19. květnem 1945. Mimochodem, když jsem zmínil ten penzion u malířských, u písku nebo v písku de facto, tak to byla také jedna ze stop, kdy jsme se snažili vypátrat, kdo je ta žena často zachycovaná na filmech a kdo je autorem těch filmů. A ten penzion u malířských existuje do dneška, dokonce tam je návštěvní kniha, takže jsem doufal, že tam najdu jméno. A jsou tam záznamy z 30. let? Jsou tam, mídí, jsou tam jsou i z 30. Sami. let, ale tam byly v roce 45. Tihle. Ty záběry mm -hmm. jsou z roku 45. A samozřejmě ten, já mluvím o tom, že to byl důstojník, ale on tedy většinu to, toho času, kdy ty filmy v těch 30. letech natáčel, tak byl podplukovník, ten autor, až potom se tam objevuje jako plukovník. Takže v té návštěvní knize jsem lidel podplukovníky, plukovníky, ještě se tam vynořil nějaký svědek, který nebo pamětník, který. Který by si to mohl pamatovat, no neuspěl jsem. Mimochodem, těch. Slepých stop, bylo hrozně moc. Já třeba v jednu chvíli jsem byl téměř přesvědčen, že ta žena, která se v těch filmech objevuje, a velmi často je právě na záběrech v zoo a ve společnosti profesora Jandy, kdy se k němu chová docela důvěrně. Tak jsem si říkal, že to je jeho dcera, Jarmila Klatovská, dcera z prvního manželství. umřela až v 90. letech. Ta umřela až v 90. letech přesně tak, ale je to tak, že my jsme měli pouze jeden její obraz, opravdu má Olejomalbu. A to, když jsem srovnával s těmi záběry ve filmu, tak to odpovídalo, včetně různých markantů. Ale pak přece jenom se tam objevily nějaké pochybnosti. Podařilo se mi sehnat její fotografie z různých období života, a musel se mi tedy vyloučit. Já se ještě vrátím k tomu, co jsem viděla vlastně na stránkách Pražské zoologické zahrady, protože vy jste udělali fotografie z některých těch dobových záběrů. Ano. Takže je tam slon baby, který pomáhá při stavě pracích. A já jsem si říkala, kolik těch zvířat v těch 30. letech vlastně pocházelo z různých zoologických, ne zoologických, cirkusových jaksi stanů a podobných zařízení. No z, s okolností zrovna ten zmíněný slon Baby, no, protože on, on, tla, on, tlačí. on, tam tlačí vozík s kamením, pomáhá stavět zo, ale navzdory tomu, a je tam dokonce jak hraje na flašinet. Tak, navzdory tomu zrovna baby z cirkusu nebyl, ten byl mm -hmm. přivezen z Ceylonu, byl koupen od obchodníka Hagenbecka, ale některá ta zvířata skutečně z cirkusu byla úplně takovým typickým příkladem, byl Hroch Petr, který dokonce nenáviděl železničářské uniformy a tím pádem i sokolské uniformy, protože byly podobné. Ale šlo o to, že jak ho ten cirkus připravoval vlakem, tak vždycky ty železničáři ho tyčemi napíchali do vagónu a on pak tedy jak si vypestoval takovou fobii vůči, vůči těmto uniformám. Další fotografie z té doby Zita Kabátová jsme medvíďaty. Ano, Zita Kabátová v, tě, v tom filmu je také natočena. Ona hodně pomáhala s propagací zoo v těch 30. letech a bylo to díky tomu, tomu, že se znala s ředitelem a zakladatelem zoo Praha profesorem Jandou ještě z dob svého dětství, kdy bydleli v jednom domě a ona k němu se chodila dívat na zvířata, takže pak se zoo odvděčovala. Dneska už to asi není úplně běžné, že by si někdo z příchozích, byť by to byly v úvozovkách VIP, pochoval tu mládě tygra, tu mláďátka nějakých medvídků, v tomto případě velmi malých, a nebo třeba hada. Tak to už je, tak to hada možná, možná ještě ano, možná, no, ale, ale přijde na to také jakého a podobně, ale jinak ta doba opravdu už je úplně hmm. jinde. Ty filmy jsou právě plné toho, jak někdo se mazlí se zvířátky, zejména tedy ta neznámá manželka autora těch filmů, ale dnes už to opravdu nepřipadá v úvahu. No dobře, vrátíme se zpátky k pátrání téměř detektivnímu. Vy už ta jména znáte. Ano, už víme, kdo ty filmy natočil, víme, kdo je ta neznámá žena. Bylo tedy řada slepých uliček, kdy, kdy jsme se vydali na buď na špat, po špatné stopě, nebo to skončilo, ale teď tedy už opravdu to víme. Mě na hrozně důležitou stopu eh, přivedl eh, filmový znalec, kurátor sbírek filmových Historického muzea Milan Hrubý, který si myslel, že ty záběry z prostředí armády zachycují zkoušky zbraní vojenského, technického, leteckého ústavu. On mi to napsal ve čtvrtek, minulý čtvrtek, po té tiskovce Byla vlastně konfarence. odpoledne. a až večer, pozdě večer, jsem se k tomu jeho mailu dostal a tam bylo asi 50 jmén. Tak hledejte mezi 50 jmény. Ale já jsem si tam jedno jméno vytipoval. Byl to tedy Josef Zelinka a vytipoval jsem si ho ze dvou důvodů. Za prvé, jeho jméno začíná od Z. Přičemž v úvodu těch filmů je takové logo se, se Z. A amatéři v těch 30. letech často si takhle ta loga dělali na základě svých iniciál. A za druhé... Protože mi pan Hrubý poslal schematismus, čili přehled těch důstojníků, tak jsem se tam dočetl, že ten Josef Zelenka byl povýšen k 1. lednu 1937 na plukovníka, což odpovídá jeho hodnostem v těch filmech, když ho natáčela jeho žena nebo někdo v okolí. No, takže ještě v noci jsem historikovi Eduardu Stehlíkovi poslal, jestli by to nemohl být Zelenka. On mi odpověděl tím, že mi poslal poznámky ze své kartotéky, kde ten uvedl, že ten Zedinka nebyl legionář, což zase odpovídal jeho uniformě, že podle dokumentů, které má, on měl on v tu chvíli k dispozici, byl ten plukovník Zedinka bezdětný, což zase odpovídalo záběrům v těch filmech, protože on se svou manželkou se natáčel u vánočního stromku a žádné děti, děti tam, tam, tam nebyly a nikde tam děti nebyly. Takže už, už to vzbuzovalo velkou naději, ale takovouhle naději jsme měli snad 20krát. No ale celé to potom rozsekl, dá se, dá se, říct za e e-mail, který jsem dostal v sobotu od podplukovníka pyrotechnické služby, který vlastně se zabývá je to podplukovník Zdeněk Horák, který se zabývá historií výbušně a podobně. A ten rovnou napsal, to by mohl být Zelenka. A potom mi k němu jak to poskytl, no protože jak se zabýval tou historií třeba vojenského technického leteckého ústavu, tak on měl i k dispozici Zelinkův v kde je zmíněno, že natáčel v zoo. Takže se to spojilo, vlastně celé se to potvrdilo. Tudíž víme, že ty filmy natočil plukovník inženýr Josef Zelenka a že ta neznámá, ta žena, která se v těch filmech často objevuje, je jeho manželka Helena Zelinková. Mimochodem bydleli v Praze, tady vlastně kousek odtud, v Salvátorské 8. Já si jenom představuji v dnešní době nějakého plukovníka, který by si chodil amatérsky pochovat nějaká tygřata do zoologické zahrady. On musel mít velmi dobrý vztah s profesorem Jando. A nebo ta ne, nebo filmová ta... kamera byla tak unikátní v té době, že si ho tam pustil. No, to se asi dnes už nedozvíme, ale mám takovou hypotézu. On totiž půlkovník Zelenka měl na svatbě za svědka, lékaře který, kterého poznal už za války na frontě, když bojoval za první světové války. A tenhle lékař byl asistentem profesora Jesenského a ten byl zase častým hostem v salonu Jarmily Klatovské dcery profesora Jandy. Čili tam, tam ta vazba už se podařila najít, samozřejmě je ryze hypotetická, téměř tu fabuluji, ale je evidentní, že ty společenské styky mezi Zelinkovými a profesorem Jandou a jeho rodinou byly velmi velmi intenzivní. A nemrzí vás, že to pátrání trvalo necelý týden, byť by bylo teda velmi intenzivní. No počkejte, to pátrání trvalo, skončil. trvalo x měsíců, trvalo od října. To, že jsme minulý týden udělali tiskovku, to už byl tak trochu akt zoufalství a trochu snaha něco o těch filmech, filmech říct. Ale ono popravdě to zdaleka nekončí, protože tam jednak je zachycena spousta velmi zajímavých osobností. My jsme zmínili Zidu Kabátovou, ale to by jsme tu byli do odpoledne. A pak je tam zachycena spousta zvířat, kdy zase některá jsme si pojmenovali, ale o některých jsme ani nevěděli, že v zoo byla. Čili Zábavy na to ještě strašně moc. nete <laughs> ředitelovat zahradu ještě. <laughs> a tak to já dělám tak jako většinou od těch deseti do jedný večer, takže myslím, že... Rozumím, to... no. no a z těch neznámých zvířat třeba, o kterých jste nevěděli, že jste je měli. No ne, tak tam třeba jsou různí plazy, takže Petr Velenský již zmíněný tak ten, ten, když to viděl ty filmy, tak hned mi volal, co tam chovali, že jsme to nevěděli. <laughs> <laughs> Takže zábavy ještě spousta, uvidím to někdy celé? sestříhané no, nebo třeba v nějaké podobě, že bych se potěšila. Takhle, my jednak z toho chceme udělat obrazovou publikaci, kde, kde tedy budou všechna ta zásadní zvířata, všichni zásadní lidé. Jednak chceme udělat takový sestřih, který by se promítal v gočárových domech, kde bychom udělali takové dobové kino, výstavu a projekci, projekci ukázek z těchto filmů. A samozřejmě bylo by krásné udělat televizní dokument, protože to je unikátní materiál, tak uvidíme, jestli nějaký Producent projeví zájem. 23. února udělali v Pražské zoologické zahradě tiskovou konferenci k 13 filmovým kotoučům, které našli v Rakouském filmovém muzeu. Celkem pět hodin záznamu probíral dnešní host Miroslav Bobek se svými kolegy. Dobrali jste se k plukovníkovi Zelenkovi, tedy k neznámému muži v uniformě a k jeho paní, ale. Kdo to byl? Co to bylo za chlapa? Tak nejenom s kolegy, i s řadou historiků, kteří nám pomohli. A vyvstal před námi nesmírně zajímavý osud. On ten, Josef Zelinka, se narodil roku 1893 tady v Praze do rodiny profesora Reálky. Tu také on sám vystudoval. Pak šel na techniku, ale začala první světová válka. A tu on téměř celou prožil na srbské, italské, rumunské Frontě, s výjimkou krátkého období v roce 1918, kdy se v Praze léčil z vážného zranění. Potom tedy po válce přešel do československé armády, dostudoval a velmi brzo se dostal k vývoji palných zbraní a dokonce byl jedním z lidí, kteří docela zásadně ovlivňovali výzbroj československé armády. Vedl dlouhá léta a zejména tedy v tom období, kdy točil i v Praha v těch 30. letech oddělení palných zbraní a kulometů ve vojenském, technickém a leteckém ústavu. Ale jako to natáčení měl evidentně jako koníčka, kterému se věnoval ovšem na velmi vysoké úrovni. My když když jsme měli tu tiskovku, tak Štefanie Cingl z toho rakouského filmového muzea se rozplývala, jak třeba svítil v interiérech a podobně. Potom za války dílem učil, dílem dál byl v, takově, v jakémsi vývoji, ale současně, co víme, tak zajišťoval nebo podílel se na zajišťování zbraní pro odbojovou skupinu podplukovníka Mašína, čili zapojil se do odboje a potom za pražského povstání bojoval na barikádách. Takže opravdu evidentně zajímavý, výjimečný, odvážný člověk, který tedy v roce 1948 pak předčasně zemřel v důsledku snad srdečního selhání. Takže přirozenou smrt. Ano, přirozenou, přirozenou smrtí. Ale samozřejmě otázka, co by ho čekalo v těch dalších letech, to o tom můžeme jenom, jenom spekulovat. No tak se těším na tu výstavu v těch gočárových domcích v Pražské zoologické zahradě. Můžu teď otevřít jinou stránku? No, samozřejmě. <laughs> která vlastně se týká povolání ředitele zoologické zahrady, ale vlastně Taky úplně ne. Mám tady před sebou knihu Ryšavý knihovník, to je vlastně poslední váš autorský počin a na titulní straně je malý orangutan Kavy. A když jsme se viděli naposledy, otevírali jste vlastně nový pavilon, jak se Kavy mu daří? Tak otevírali jsme nový pavilon Goril, tam tedy naštěstí všechno funguje velmi dobře. Ta, ta skupina nově utvořená, protože bavili jsme se o tom, že jsme přivezli nového gorilio samce, mojenu dceru Duny a tak dále a tak dále. Tady pokud jde o Kaviho, tak roste už, jak je na té obálce, tak už zase vypadá trošku jinak, protože přece jenom nějaká doba uplynula, ale jak si v té knížce je mu věnováno, myslím, tři, čtyři kapitoly a domnívám se, že další kapitolu ještě napíše, protože ta poslední, která je mu věnována, je o tom, jak si udělal výlet, výlet. Mimo, mimo tedy svůj pavilon. Vy jste byl poměrně nedávno v indonéské Jakartě. Ano, ano. Indonésie to je domů v těchto tvorů. Mohu si myslet, že jednání ředitele zoologické zahrady se týkalo taky orangutanů? Ne, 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 to se orangutanu vůbec netýkalo. My na výzvu Ministerstva zahraničních věcí České republiky jsme připravili takové dva projekty na ochranu biodiverzity, ale jeden se týká varanovců bornejských a druhý orlící, čili želf. Čili, čili tam v orangutanech se neangažujeme. Já jsem ráda, že jste zmínil ty želvy. Já bych tady v téhle knize ráda nalistovala, Doufám, že to najdu. praželvu. že to, že to najdu, ano, praželvu, ne. protože ZOO Praha získala unikátní živoucí fosílii takzvaného želvovce strašného. To je zpráva, která se v dubnu 2021 objevila v médiích a ten obrázek byl skutečně prazvláštní. Byla to fotografie čeho si s želví hlavou, ale takového podivného ještěra, rozhodně bez krunýře. A řekla bych, že želvovec strašný je skutečně prehistorický tvor kdybyste si nedělali srandu. No, ano, tak vy jste řekla v Dubnu, ale bylo to prvního Dubna a Želovovec strašný byla fabulace, kterou jsme dali dohromady s doktorem Rehákem, s Petrem Velenským a byl inspirován ze dvou zdrojů. Jednak od, jednak Haškem, Jaroslavem, Jaroslavem Haškem, Haškem. A, a jeho smyšlenými zvířaty, kde on opravdu a Jaroro si vymyslel, to, to je ten želvovec strašný. A jednak tedy skutečnými paleontologickými nálezy takových pražel v rodu Odontochelis, které měly ozubené čelistě, a jenom částečně vyvinutý krunýř. Takže v té knížce, ano, je také o našem želvovci strašném, což tedy byla mystifikace, která docela nám vyšla, protože se objevil v několikerých novinách a, a v různých vysíláních. České jméno uváděné v historickém názvo sloví Hltoun strašný dnes není akceptovatelné. já přemýšlím, jak moc bych přemýšlela o tom, jestli si dělá telegraci, ale ten první duben by vás asi nějak musel usvědčit. Nevím, tam, tam, třeba ten Hltoun strašný, to je opravdu korektní jméno, které se používá pro jeden druh žraloka. Takže zrovna, zrovna tohle, i když se tomu tady smějeme, tak není akceptovatelné z těchto důvodů. Ale je pravda, že třeba tam je zmíněno, že, on, že ten náš želovec strašný, že má latinské jméno Odontochely z Haseký a dokonce jsme tam v závěru uvedli v přehledu literatury i právě Jaroslava, Jaroslava Haška. Haška. No jo, no ale zase, když se to tak do, dobře dá dohromady. Jinými slovy, ten Haškův smyšlený přírodopis, ten má ještě spoustu dalších pokračování, takže se něčeho zajímavého už v podstatě za pár týdnů dočkáme zase? Um, Tentokrát to nebude Aha, dobře. A ty rakouské filmové kotouče ty vám Ne, to je věřit, svatá no? pravda. Máte fotografie, ukázky, jak na rozhlasovém webu, myslím, že jsou fotografie, jsou. tak na webu zo To žádná mystifikace není. Ostatně tiskovka byla 23. února, nikoli 1. dubna. Miroslav Bobek, ředitel Pražské zoologické zahrady, tady nesedí jenom jako ředitel, ale jako autor knihy Ryšavý knihovník. Tady v téhle knižce vyprávíte o svém poměrně hrůzném zážitku z kamerunského tržiště plného zabitých chráněných zvířat a taky o pytlácích, kteří jdou po luskounech. Tady dokonce je titulek u fotografie upytlačený luskoun v mes, ve vesnici Mbana. Scéna mě hluboce zasáhla. Skutečně, to jsou různé pohledy, kdy jednak na tržištích vidíte zabité luskouny, nebo v tom případě, který jste zmínila, to je fotografie luskouna, kterého tam nějací překupníci nebo možná pytláci prodávají ještě živého nebo spíše polomrtvého. Oni ti luskouni opravdu jsou ve velmi špatné situaci, protože jak v Jižní Ázii, tak v subsaharské Africe jsou velmi intenzivně loveni. A to jednak kvůli masu. Ale to jsou chráněni, Ano, ale to jaksi ne všude funguje a nejsou chráněni zase tak dlouho a jednak tedy ten lov je kvůli šupinám. Ten byl původně vlastně soustředěný na tu Jižní Ázii, ale s příchodem Číňanů do subsaharské Afriky se rozběhl ten obchod se šupinami i tam a ty se pak pašují právě zase do Ázie, kde se používají v tradiční čínské medicíně. A skutečně tedy ti luskouni, jak říkám, jsou intenzivně loveni a ty pohledy, které se vám naskýtají, třeba jsem viděl i drátem přivázaného za ocas na stánku také ještě živého luskouna a podobně. To je opravdu něco příšerného. Co může ředitel zoologické zahrady v takovou chvíli dělat? tak v takovou chvíli asi to jenom zdokumentovat, protože třeba koupit to zvíře, to by znamenalo vlastně ještě podnítit tu poptávku, vyvolat vlastně vědomí, že přijede bílý a koupí ho, navíc ta zvířata, jak si už zachránit nejde v téhleté, v téhleté situaci. To, co může ředitel dělat, je usilovat o lepší ochranu luskounu, což my skutečně děláme jednak v Africe v rámci těch našich osvětově vzdělávacích aktivit a v rámci podpory strážců. A v Jižní Ázii jsme podpořili výstavbu záchranných stanic pro Luskouny. Samozřejmě s tím souvisí i to, že já jsem strašně dlouho si přál mít Luskouny i v Zoo Praha, abychom je vůbec ukázali. Protože už tam, už, tam jsou. Protože ještě před pár lety, když se řekl Luskou, nebo když jste ukázal obrázek toho zvířete, tak nikdo ani nevěděl pořádně, o co jde skutečně se podařilo získat z Tchajvanu chovný pár a ten má už dokonce i mládě. Já si myslím, že lidé zaregistrovali možná luskou na v souvislosti s covidem, ne? Tak bylo to také zmiňováno, tam byly takové spíš spekulace než informace, že také se mohli luskouni podílet na tom přenosu, pak to bylo vyvráceno, ona pravda je taková, že ten přenos tím vektorem může být téměř, téměř cokoliv, takže to, to, bych nepovažoval za úplně, úplně relevantní. Neznámého plukovníka, neznámou ženu, už se tedy v zoologické zahradě podařilo vypátrat, luskouni budou mít nové mládě, další další přírůstky asi se nedají úplně předvídat, i když některé se dají plánovat. Co čeká zoologickou zahradu v letošním roce? Tak vy jste zmínila luskouní mládě. Já doufám, že se podaří ho udržet. Byť to je pořád ještě nejisté, takže nemůžeme mluvit o odchovu. Je to teď tak jako ještě půl, půl na půl, ale musím tedy říct, že chov luskounů to je prostě unikum. V Evropě jsme dvě zoo, které luskouny mají a my jsme první, kde tedy je to mládě, byť ještě není úplně, úplně odchované. Jinak tedy pokud jde o ty novinky, tak pochopitelně čekáme nějaká mláďata. Ještě bych ani v tuhle dobu úplně nevyloučil, že se letos můžeme dočkat třeba i gorilího mláděte, ale to uvidíme. Nicméně obecně s těmi mláďaty to já nechci moc o tom, jak si předem, předem vyprávět, protože pak to, pak to třeba také nevíde. To, co pro nás je důležité, po té, co jsme loni otevřeli nový pavilon Goril, je to, abychom zahájili stavbu nové expozice pro lední medvědy, té expozice Arktida, kdy tedy teď máme už stavební povolení, pracuje se na dokumentaci pro výběr zotovitele, doufejme, že tedy nám bude zřizovatel nakloněn nadále v tom smyslu, že tedy s tou stavbou půjde začít. Arktický pavilon bude pouze pro medvědy, nebo si mám představit, že tam bude daleko širší arktické a krásnější arktické tak portfolio? Z těch výrazných zvířat tam budou ještě tuleni, to, to bude druhý takový highlight tohoto expozičního celku. A jinak, co bych možná zmínil, nejsou zvířata. Já jsem kdysi už, protože ten, ta expozice stávající ledních medvědů je problém, to víme dlouhodobě z těch 30. let, tak když jsem byl ve Vídni, kde po stavili novou expozici, tak ti pojali jaksi jako země Františka Josefa a s tím odkazem na panovníka. A já jsem tehdy napsal, no tak když Rakušani France Josefa, tak mi Eskimo Veltzla. A skutečně ten pavilon bude spojen s Eskimo Veltzlem a to konkrétně přes ta výtvarná stránka bude vycházet z knihy Petra Síse, světoznámého ano. výtvarníka, o Eskimo Veltslovy. Jinými slovy, Petr Sís bude spolupracovat. Ano, s Petrem Sísem to připravujeme také. No tak klobouk dolů. To, že es Eskimo Velcel měl bohatý život a spoustu historek, které jsou na hranici pochopení nebo pravdy, to vám nevadí. Ne, tak tam spíš jde jak si o to připomenout tohoto tuto osobnost, tohoto fabulátora, a, a v podstatě ukázat tu Arktidu prostřednictvím děl právě Petra Sýsa? Těším se velmi. Uh... Dopolední radiožurnál Miroslav Bobek, host radiožurnálu, ředitel zoologické zahrady. Děkuji za odtajnění tady tohohle mystéria. No a přeju, ať se vám a všem vašim svěřencům v zoologické zahradě daří. Já děkuji vám. Naschledanou. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.